Tak. Hele, dvě volný masa přímo pro spider egg. Tak ne. No, sakryš. To mě napadlo až. Obrazy! To, hej. No, to ne, to no. To je pravda. Musíš, že to bude piston. Musíš jít do toho cihlového baráku nejspíš. To je pravda. Hele. Co tam je? Obočky. Nic. Ježiš, já jsem zloděj. Jak dobrý. Cihlový barák, nic tady neví. Tak jo, fajn. Asi to i na schvál udělají. Hele, kostel svatého neinteligenta. Tak jo. Trulič! Co, no co, tady jsem, tady to je oplítka domů, tady se kontrola truhel. A kontrola truhel, to tady musíme být. Tak, hele, to mě chcete říct, že tady nic se bude, jo? Jo, postel. Ne, počkej, tam byl ten. Hřbitov! Je, Jan, kostička. Je neklidňová vása v klid. Otevíraš hrobku. No tak jdeš do ní, ne? Do... Aha, to ty. Myslím si, že tam čeká něco moc pěkného. To vidí. Tady se nejspíš to otevřelo víc. Dobrý, už jsem se ležel, že není žebřík. Kopka. Haló. Ani nevíš, jak jsem se dělala. Jo, díky za železo. Tak. Počkej. Bludiště, ne. No. Můžeš si to osvětlovat, takže poznáš, v jakých chodech jsi byl a v jakých ne. Já prostě budu dál a dál. Čau, rejpavka. Ne, rejpavčí dungeon. Tak ho osvětli. Tak ty si budeš rejš. Jo. Tak jo. Obraz se, ne, nesmí pokládat, škoda, že by se mi tady udělala dekoraci. Vesíčane, co tady děláš? Ty seš... Okrok. Aha, nebo vykrádáš hrob. Ho? Chci se tady na nás zase někdo vybavne, já jsem slyšela pavouka. Hele, zombík. Tam ne. Tady před tebou. ty vesničané, ty mě tak tady štveš, ani nevíš, jak ty mě tak bráníš v těch... Tam jsi byl. No, tak. Já taky. Tady ne. Jo, tak ty seš taky otrok, jo? Ty seš otrok. No, vidíš to. Skoro, že nemáme krumpáč, mohli bychom ho zničit. To. Když to se nesmí ani níž, že tady bychom... Jo! Zavřeme řám, pěkně se tady naspawnu, jo. Nebuď lamba. Hop. Ježiši. Hop. Tak, dobrý. Reč to. Diamond match. Vydá. Kosti. Kosti. Co tady? Kosti. Mě by zajímalo vlastně, co tady mám dělat, já jsem takový už, jakoby, dezorientovaný, že jako... To neřeš. Tak prostě někam půjdeme. Někam půjdeš. Tak jo, snad vás tohle spojení trochu baví. Tam nechoď, kdy tu máš označení. Pravda. I když vím, není tohle nejzábavnější zrovna, ale budeme se snažit to udělat. Tady jsem byl budeme zábavnější. Jo, my už jdeme nahoru. No, já nevím, tak musel jsem, ne? Já bych to tady ještě toho je podle mě tady. Hele, no. Třeba tady neprosku. Vstup do podsemí. No, jo. Musíš to nejdřív obejít, ne? No, jenže kudy. No jo, ale doufej, teď bych šla doleva. No. Tak. Ne, tak doprava. Ne, Savo. Ježiši, nesnaším tohohle pavouka. Tady, ta už není žádná legrace. Tady v tomhle budu tištit. Aha!
Ne, tak to asi stopneme. Asi jo, takže... Nebo si čítneme lektvar pro účel na záležení, ne, když to není v pravidlech? No, no tak jo. Není pro, to v pravidlech, pro účel. Pro natáčení si to děláme, aby jsme to neustále nestopovali. Dobře? Tak, spokojená. Jo, spokojená. Tak. Ne, tam je tam se zamysení. Jo, no. Tady jsou... Není inteligentní. Sama! Savo. To je jedno, hlavně, že jsi to osvědlil. Savo. Ale ne tolik, tady je mnohem víc jich spawnerů, potom. Aha, že máš asi málo život. Ují! Že se nespawneš už. To byl pohled. To až budeme mít zase víc život. Ale ne, ať je sranda. Rybavka. Co tam líbí? No oni takhle naschvál na tebe takhle tady jsou, protože oni čekají, až dolů půjdeš a oni na tebe co útočí. Protože jsou tlamy. Mhm. Mají s námi víc společného, než ty myslíme. No, momentálně. Já ti vidím nožičky. Jo, ono, ne, není tak inteligentní naštěstí, aby takhle tu. Tak mi nejspíš zase... Pro účel natáčení. Protože bychom tady stejně čekali a nechali si to dobíjet. Takže to vyjde úplně na stejno, akorát, že nemusíme čekat. Tak, dobrý. Je to. Tak nic o tom nebylo ani v pravidlech. Jo. Tohle jsou nejspíš už to pěkně dlouhá mapa. Obávám se, že jako ten survival nebo... Jak no tak to zase ne. Ne, no to je pravda. Tam trvalo ty asi 3 díly, než jsme vůbec nešli Victoria Monument. Tady už jsi byl. Mhm. Tady je jo, byl. Hele. Co to už budu konečně v tom stupu do podzemí? Ojojojojo. Hele, tam jsem něco viděl. Mhm. Jo, tady jsem byl. Ne. To bylo, opravdu jsem něco viděl. Mě by zajímalo, proč je tady někde... Normální stone a někde stonebrick. No tak nejspíš teď to stopneme a zjistíme, jak se dostat ven, protože tohle z toho... Hele, tlačítko, my jsme neinteligentní. Tak, dobrý. Ale my jsme zase zpátky, nechci jít. No, hele, podívej. Ne, něco tady neustále podivně. Hele. Jo, tak... Jen to běž. Kde pak, podívej. Jo, tady je stupátko. Jo. Uf, já jsem se lek. Já jsem úplně ani nemohl. Říká něco špatného. Já mám pocit, že už jsme tady byli. Není to nahoru, ne. Já jsem, ty jo. To bylo horor, já jsem ani nemohl u toho mluvit. Jo. Hele. Tady něco je. To mě neříkejte. To je dobře promyšlená mapa. To teda. Ježiši, tam je to bych nechtěla spadnout. Ale můžeme to zkusit. Ne, to mi žebřík ty. No. Hop, přes lávovej vodu. No, ale jak se to... No, musíš to asi obejít. Aha, přes sobejít. Jo, no. Bo to je pravda. A jak obejít? Já ne, tak můžu to zkusit? Počkej. Tak já už možná vím, hele. Sem. Teď. To ne, tudy rozhodně ne. Je, tak ne. Počkej, můžeš si to klidně nechat na sebe, ani když mě tomu pustíš. Já jsem se lehl, že tam nás ty pistony už to... Ty se lehl spadneš do lávy, tak ti jsi neinteligentní. To bude chtělo asi... To nepůjde obřízka. Ne, to radši, ne, to fakt, pozor, to je slyšet rýpa. Já jsem na to přišla, to se musí obejít, musí se dostat tam. Aha. Takže bych asi skočila do toho bazénku. Můžu?
Jo, aby to nebylo na mě. Jo, dobrý. Trefa. Mhm. Jo. Rejba v kopitová. Tak. Hop, osvětlit. Já vám dávám, že se tady budete spawnovat. No přesně. To za moment. Tohle je pěkně dlouhá adventure mapa. Ne, inteligenci. Ne, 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 ne. Vlastně jako sebe. Vida. Tenhle má náskok, no. Tohle teď zabiju. Ojojoj, ne, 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 já jsem ti vůbec nestřelil. Ty neinteligenta. Tak jo, teď nejspíš nás čeká bloudění jeský. No, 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 hlavně, že to nejsou saveři. Mm-hmm. Ale creepře! Vyuchíme creepra! Tak no. To radši stejně by jsem ho nevyužil, teď byl no. Hodně blízko mě. Hop, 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 tak. Abych se chodila. Jo! Oh, počkej, počkej. Tady někam to vedlo. Ale prosím tě, vykaž. Pardon. Vykaž se na to, abyš. No, jo, tu. Tady. Já myslela, že je tam ten most. No, no, to asi je podle mě na svá udělaný, hele. Jo, asi jo. Tudy ani když koukám, tak se nejde moc dostat nahoru. Pokud koukám. Budeme pokračovat v cestě. Já bych sem šel. Ne, tady dole to, jo, pokračuje. Počkej, počkej. O láva, tam se cítím vždycky nejlíp. Hop. Jo, jo, jsem, no. Jo. Vida, píše mě ven storm náboliny. No, musíme do urny. Jo, aha, už ještě. Chápu. Jo, takže, no, už jak si nemáme moc čas, bohužel, takže... No, takže nejspíš jo, to teď... Jo, ještě ne. Omluvil se, takže to nejspíš teď stopneme a uvidíme se za chvilku, takže tak zatím... Tak hned teď u vás. Takže zatím čau. Čau. A zjistíme, jak teda dál na to a... Takže čau.